dnešní fotbal je fakt rychlej. A když na sobě nebudeš makat, je problém, že v budoucnosti bude ještě rychlejší. Řešení herních situací je pod tlakem času a hlavně soupeře. Je potřeba víc běhat bez míče, čili musíš mít větší kondici. Musíš dát prudší přihrávky. Musíš přebírat přihrávky v pohybu a do prostoru, ale do správného prostoru. Není to jednoduché. Musíš 7x, 8x naběhnout zbytečně a stejně ten míč nedostaneš. Musíš po devátý. A už normálně hraje. Samozřejmě, když chceš víc na sobě pracovat, tak musíš vědět, co chceš dělat a proč to děláš. Bez toho se neposuneš dál. Sport jako takový musíš mít rád, ale fotbal ten musíš milovat. Já jim říkám třeba těmhle těm, jsem to říkal třeba i dospělým hráčům, to musí říkat jenom dětem. A já jsem říkal, kdybyste vy byli Federer, tak vůbec netrénujete forehand nebo backhand, protože vy byste si mysleli, že ho umíte, tak byste vůbec netrénovali. Si musíte uvědomit, proč trénujete. Člověk, který žije 24 hodin denně fotbalem, člověk, který vidí vždycky o kus dál v tom fotbale, člověk, který nikdy není spokojený s tím, jak ten tým hraje v dané chvíli, vždycky vidí nějakou šanci pro zlepšení, vždycky vidí nějakou možnost, jak dělat něco lépe. Člověk, který není velký diplomat, ale o to víc o tom fotbale ví. Myslím si, že v Česku je to momentálně asi úplně největší odborník v tom dobrém slova smyslu na fotbal. Proč to cítě diplomku může mít kluvit zrovna? Může být možná dobrý teoretik, ale v praxi to těžko zvládne. Já měl štěstí docela, že jsem narazil na Pospíchala, na trenéra, a jezdil jsem s ním každý den do Plzně z Prahy. Diskutovali jsme, dokonce na mě něco zkoušel vždycky, jestli to má použít nebo ne, tak jezdil jsem tam s ním takhle rok a půl. Ale hlavně i on tenkrát chtěl dělat fotbal trošku jinak, než to dělali ty ostatní. On byl takový zvláštní, takže jsem si říkal, že to není špatný být jiný než ty ostatní. Jaroslav Hřebík se narodil 16. prosince 1948. Bývalý ligový hráč začal sbírat trenérské zkušenosti v 80. letech v rodném Benešově a v Jílovém u Prahy. Z pořadu Sportshow na západněmecké televizi, kterou chytal na chatě, odpozoroval zónový způsob bránění slavného AC Milan. Nový styl poté zaváděl v několika svých angažmá. Já tak jsem byl hrající trenér v Jílovém, když jsem se to začal učit. A v Jílovém jsme hráli jako první snad na 4 v řadě. A s klukám byl problém, jo, protože to nechtěli pochopit nějak, nebo měli jsme na to málo času. Tak jsme hráli první mistrák, jsme hráli, tak myslím si, že to bylo v Hořovicích. A já jsem se postavil na toho středního obránce, že to budu v zápase, to budem praktikovat. No a když jsme asi po poločase prohrávali 3-0, tak jsem se musel vystřídat. No tak já jsem byl od mládí, on se to těžko říká, jo. Tak já jsem od mládí kovaný Spartan, protože můj táta byl Spartan a nadchnul mě pro fotbal a pro Spartu. Ale tak když jsem začal trénovat, jak jsem se chtěl prosadit, tak jsem, když jsem byl v Slavii, tak jsem
asi byl, já jsem to už jednou taky někde řekl, tak asi nebyl lepší slávista než já, který vlastně pro tu slávy chtěl to nejlepší, že jo. Protože jsem chtěl být úspěšný. No, všechno se nepovede, nebo všechno nemůže být tak optimální. No, takže vlastně já jsem, když jsem byl v Plzni, chtěl jsem všechno nejlepší pro Plzeň. Ona to je, být Spartanem je to jedna věc, no a pak milovat sport nebo milovat ten fotbal, to je druhá. Ve Spartě měl trénovat Jirka Kotrba, už podepsal smlouvu a tenkrát byl trenérem Příbramy a tu smlouvu vzal zpátky. Sparta neměla trenéra, a protože pan Pelta byl v Jablonci tady, tak mi říkal, asi se dohod s Košťálem, tak mi říkal, jestli bych šel do Sparty, tak jsem řekl, že jo, že určitě. Tak já jsem se takhle dostal do Sparty tím způsobem. Nejúspěšnější trenér, co se týče ligy mistrů ve Spartě. Každopádně. Dobrý večer, přivítejme tedy v Praze jeho veličenstvo Real Madrid. Real znamená ve španělštině královský a je to v skutku královská fotbalová instituce se vším všudy. Důležité je, jestli Spartané dokáží zrealizovat to, co Jaroslav Hřebík se svým realizačním týmem vymyslel. Na tribunu byl slyšet výkřik a povzbuzování trenéra Hřebíka, který radil svým svěřencům, aby šli do svých protihráčů, sportovně řečeno, aby zvýšili svou agresivitu. To má za úkol zuštěvat prostor, teď šance pro Lukáše Hartiga a jeho rychlost. Hned z první centroval a podívejte se, jak je nadělal problémy Staříkovi Ierovi, tam se tlačil, ještě je tu Rastia Michalík, Vítězslav Michalík dává svůj životní gól a Sparta ve 30. minutě srovnává. Přichází další trumf z rukávu Jaroslava Hřebíka a jmenuje se Radek Slončík. Dolu půjde Martin Hašek, který jako vždy odvedl obrovské penzum práce, ale Sparta potřebuje teď vsadit všechno na ofenzívu, pokud se chce dožít lepšího výsledku, než je ten současný. To jsme vystřídali, bylo nevystřídali, ale jsme prohráli. No, no pojďme na to, že pan Řebíkal tím už mě střídal. Jasně, ne. Ne, ne, tak, jasně, ne. Tak on mě střídal, protože v tuto dobu jsme jedna prohrávali a jako specialista, defenzivní záložník jsem, řekněme, že tam byli návalíce hráči, kteří měli větší potenciál po pomoc střelit gól, takže tam šel místo mě Radek Slončík. A my jsme ten gol dali asi minutu potom. Sparta prokazuje obrovskou vůli, jako bulldog jde za lepším výsledkem. Čiopo! Je to tady 2-2-2-2! Na výsost zasloužená odměna pro Spartu. Makelele, znovu ta mašina. A strojová kombinace Reálu, Roberto Carlos! Jejda, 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 to je škody. To je krutá rána pro Spartu. Klobouk dolů před Spartou za to, že dostane pod tlak takový velkoklub, takové hvězdné seskupení, jakým momentálně disponuje Real Madrid. Asi slyšíte přes rukové mikrofony emotivní pozbuzování a pokyny trenéra Hřebíka. A co slyšíte, to je zasloužený potlesk pro všechny aktéry tohoto zápasu bez výjimky. Je dobojováno, co dodat. Snad jim zopakovat myšlenku o tom, že si všichni zaslouží velké uznání,
obrovský potlesk a velký respekt za to, co předvedli dnes večer v Praze na Letné. Myslím si, že se to nepovedlo zopakovat, protože žádný český klub od té chvíli nebyl připravený na střet s tak silným soupeřem tak dobře jako tehdy Sparta. Ten tým spartianský si myslím, že tehdy hrál určitě nad svoje možnosti prakticky. Ale bylo to právě tím, že tehdy ti hráči totálně asi pochopili a uměli a respektovali to, jak ten tým má hrát. Myslím si, že právě to, že byli schopni hrát vyrovnanou partii s Realem Madrid v té době, kdy to byl opravdu tým snu v čele se Zidanem, tak to prostě bylo jenom díky tomu, že součinnost toho týmu byla 100%, stejně jako nasazení. V zimní přestávce na začátku roku 2002 Sparta prodala dva klíčové hráče, Vladimíra Labanta a Martina Haška. Bez nich se hra letenského týmu zhoršila a v jarní části začaly přibývat porážky. Šestkou před koncem sezóny byl Jaroslav Hřebík po prohře v Jablonci propuštěn. A ještě tady se na mě byl nějaký velký tlak, co se týče agentů, aby jsme koupili nějaký hráče, když oni dva odešli, a já jsem je nechtěl koupit. Takže taky to všechno se potom kumulovalo až k tomu, že i přes média, kde máte velkou sílu, se tam používalo hodně. Tam se řeklo, že to byla náhoda, ty naše zápasy se psal v médiích. Tak se na tom zapracovalo, že ta averze vůči mě byla taková, že mě prezident odvolal. A byla krásná tiskovka, když mě odvolával. A dostal jsem otázku na té tiskovce, jestli jako mě to mrzí, že si to bylo hodně dobře rozdělaný. A já jsem odpověděl, že to bude jako osudovou záležitost, že to je osud. Ale že jak na to koukám, když takhle Sparta rozhodla, že to bude mrzet spíš Sparty. To bylo špatný tenkrát. Já jsem neměl říkat. Že jsi to neměl říkat? No, jako víš co, to si poškodíš. No. To je takový, ještě víš, že tě vyprovokuje všechny ty, kteří tě nemají rádi. No. Spousta lidí je šitný, hrozně. Bohužel ten jako zaprděný český rybníček nebyl prostě na toho Jaroslava Hřebíka připravený. Sice byli všichni nadšení z fotbalu proti Feyenoordu nebo proti Realu Madrid, ale pak vlastně strašně rychle zapomněli. To vlastně jsem pochopil, že nikdo nechce, jo, aby se pracovalo dobře tady v Čechách. To je jedno, jestli byly výsledky dobrý nebo špatný, ale konečně se začalo trochu pracovat, jako i správným směrem. No a bylo hodně novinářů. No. Jeden novinář, který ještě pořád je v Mladý frontě, mi telefonoval a říkal mi: Jardo, musíme si dát kafe, protože takhle to nejde, takhle tě brzo vyhodí. To bylo pobršené. A já povídal, jako proč, no to mě vyhoděj, no. A ne, ale sejdem se, ale já ti to dám dohromady s těma staršíma hráči. No. Či to měla novináře Mladý frontě a dělal ještě ten. To takovýhle prostředí to bylo. No. Přeci novinář mi to bude dávat dohromady s nějakýma staršíma. Já jsem přeci nechtěl nic jiného, než aby normálně hráli fotbal. Jsem to považoval za takovou i v tom prostředí fotbalovou nespravedlnost, protože my jsme doopravdy, my jsme hrozně drželi a hráli jsme dobře. No a vyhodnotilo se to jenom jako náhoda a nikdo si z toho nic nevzal. Tak jsem si říkal, že už to nemá cenu dělat fotbal, že už prostě jako pro to prostředí, že to nejde. No a řekl jsem, že už fotbal dělat nebudu. Přesto jsem
se nechala zlákat po druhý ze Sparty. Prostě přišel do prostředí, kde vlastně, když se na to koukám zpětně, tak on nemohl, si myslím, tehdy vlastně uspět, protože byl na to moc sám. Neměl takovou podporu z okolí, jakou potřeboval, a měl až příliš mnoho nepřátel, různých našeptávačů, prostě kteří právě se tu jeho práci snažili zesměšnit a všechno to smrstnout do té jedné věty, že jsou to ty hřebíkovy čtverce, kterým nikdo nerozumí, nějaká prostě blbost, kterou si vymyslel a která stejně nikdy fungovat nebude. Jaroslav Hřebík se do Sparty vrátil nečekaně v prosinci 2004. Na lavičce nahradil miláčka fanoušků Františka Strachu, což mu publikum nemohlo zapomenout. Sparta na jaře získala mistrovský titul, ale v nové sezóně se jí nedařilo. Na povrch vypluly problémy s oporou týmu Karlem Poborským. Ten se vzdal kapitánské pásky a situace vyvrcholila jeho odchodem do Českých Budějovic. Já si myslím, že to je otázka toho, jak se to pojme. Vy novináři napíšete, že já s někým bojuju. Jo, napíšete mu, bojuje s Poborským, a místo, abyste napsali, co to má Poborský za řeči, teď on s ním vůbec nebojuje. Já jsem tenkrát odpověděl novinám, že já na Karlovi chci akorát to, co chci na ostatní hráči, aby správně přistupoval k fotbalu a že má každý svoji roli a že na něm nechci nic jiného, než co by nesplňoval v té jeho roli. Nikdy jsem s ním neměl problém. Nikdy jsem s ním nebojoval, takže když mi napíšete, že já s ním bojuju, tak spousta lidí si myslí, že já bojuju s Poborským. Ono to tak vůbec nebylo. Když jsem byl někde ve Švýcarsku sledovat zápas, Sparta hrála pohár a Poborský prohlásil, že nesouhlasí s mýma metodama, což mi nikdo neřekl samozřejmě, a že se vzdává funkce kapitána. Tak to bylo v době, kdy já jsem nebyl v Čechách, když to řekl. A já jsem přesvědčený na 100%, že to nebylo z jeho hlavy. Proč by to udělal? Karel nebyl sráb, že by mi to neřekl do očí. Karel není sráb. To bylo tak nějakým způsobem zase manipulovaný zbytečně. Letenští dvakrát po sobě v lize prohráli, navíc neuspěli ani v lize mistrů. Hřebík do základní sestavy proti Teplicím nenasadil dva reprezentanty, brankáře Jaromíra Blaška a záložníka Lukáše Zelenku. Sparta po třetí za sebou prohrála, tentokrát v Teplicích 1-2. Lukáši, Sparta prohrála čtvrtý důležitý zápas v řadě. Je konec éry Jaroslava Hřebíka, co by trenéra Sparty? Dobrý večer z Teplic. Už to tak vypadá, že je konec éry Jaroslava Hřebíka ve Spartě. Na tiskové konferenci před malou chvíli prohlásil, že atmosféra okolo Sparty už je neúnosná a zítra se o celé situaci bude bavit se šéfem. Lukáši, myslíš si, že Blažek se Zelenkou zůstali mezi náhradníky před začátkem zápasu hlavně kvůli prohlubujícím se sporům s trenérem Hřebíkem, tak jak to zažil před časem také Karel Poborský? Určitě to tak bylo, protože když jsem s oběma hráči po zápase mluvil, jejich odpovědi byly velmi strohé a vše napovídalo tomu, že atmosféra mezi nimi a trenérem Hřebíkem není zrovna ideální. Ostatně posuďte sami z rozhovoru, které jsme natočili i hned po zápase právě s Jaromírem Blaškem a Lukášem Zelenkou. Co říkáte tomu, že jste nebyl v základní sestavě? Nic. Jak vám to trenér oznámil, co vám zdůvodnil? Nějak. Probíhala nějaká debata mezi vámi a trenérem před zápasem? Mnou? Ne. A čím si to vysvětlujete, že jste nebyl v základní sestavě? Tak to nevím. Jsem se zeptat trenéra, on mi to neřekl, takže to asi ví on. A vy cítíte nějaké napětí mezi vámi a trenérem obecně? Já osobně ne, já nevím. A proč bych nemohl nechat sedět Zelenko a Blaška? Teď jsem byl trenér. Postavil jsem do branky Grigara a váš kolega Jakub Konečný mi dal na tiskovce otázku, jestli se nechci omluvit fanouškům. A já povídal za co. No a on říkal, no za to, jakou jsem postavil sestavu. A já jsem povídal, pane Konečný, já jsem postavil hráče Sparty. Proč vy novináři nenapíšete, že trenér má právo postavit hráče, o kterých je přesvědčený, že podají správný výkon v tom zápase? Ne, to byl na mě zase hon, co jsem si to dovolil, že takovýhle hráče jsem nechal sedět. A kde je Zelenka teďko? Řekněte.
tak on byl talentovaný. Potenciál strašně vysoký. Bohužel si chtěl hrát nějaký svůj fotbal, který nebyl týmový. No a když jsme ho chtěli nějak usměrnit, nebo já jsem ho chtěl usměrnit, aby hrál víc pro tým, to znamená jako záložník třeba, kam se má asi dostat do útoku, do jaký pozice a jak má bránit a kdy má bránit. No on to neplnil. Při svém druhém působení ve Spartě Hřebík trénoval i dalšího hráče s pochybnou pověstí, Jana Šimáka. Fotbalista s talentem od Pána Boha měl problémy se životosprávou. Honza pak stejně ulít a nakonec to, aby se vyléčil a léčil, jsem mu stejně vyřídil já. Kapolináři jsem chodil trénovat. To nikdo neví, jo, protože to se jako moc neříká, ale Honza už byl na tom špatně. Tak jsem zašel asi za nejkompetentnějším člověkem, za profesorem Rabochem, který mi pomohl. Šel kapulináři, tam 14 dní musíte odezdat všechno, nemáte styk s nikým. No a tam jsem já s docentem Popovem vymyslel program, že hned, jak tam přišel Honza Šimák, tak hned druhý den jsme vlastně udělali program pro všechny, kteří se tam léčili a trénovali s Honzou Šimákem. Tak začali všichni, včetně všech doktorů, třeba doktorů práv a tak dále, předseda soudu tam byl tak nějaký, tak tam se trénovalo. No a on zase vrátil a jakž tak zvládal. Takže já jsem schopen udělat všechno pro to a ten hráč musí chtít. A pak přijde Joška Weber, a kterého jsem trénoval v Jablonci, a řekne trenére, že já jsem byl tak blbý, že jsem vás neposlouchal. To řekne až teď, no, to je tím dřív, že jo. A mohlo to být všechno jinak. Já jsem poslouchal trenéry už i předtím, co říkali. Dobře, ale pana Hřebíka jsem si vzal určitě nejvíc, no, protože to bylo něco novýho. A mě to bylo vlastně poprvé zónový způsob bránění. Do té doby se hrál buď osobně v podstatě, nebo takový hybrid nějaký. Po druhém odchodu ze Sparty se Hřebík zařekl, že už v českém fotbale nebude působit. V roce 2008 ale nastoupil k reprezentaci do 18 let. Velkého úspěchu dosáhl o 3 roky později. Z hráči ročníku 1992 vybojoval stříbrné medaile na mistrovství Evropy do 19 let. Si pamatuju, že jsem byl jednou s nároďákem 18 v Portugalsku. To už je pár let. Přijeli jsme, šli jsme na trénink a hned na začátku tak a připravím se. Prudký přihrávky, dvoudotekový převzetí do prostoru. Začali. Zase ty jich šmrdli, jak přišli z těch klubů. Jsem řekl, ještě někdo dá pomalou přihrávku, tak jde ze hřiště. No tak chvilku to, třeba 3 minuty to bylo dobrý a zase za 3,5 minuty špatný. Jsem říkal, kašleme na to, ničíme tady trávník, ničíme tady doopravdy dobrý trávník, do autobusu a jedu z tréninku. Prostě tady nebudem trénovat, tímhle tím ten trávník si to nezaslouží. Tak do autobusu, prostě z tréninku. A je tady konec finálového utkání, ve kterém Česká republika dvakrát vedla. Dvakrát byla blíže historickému úspěchu než Španělsko, ale nakonec na vytoužený titul nedosáhla. Jednou jí k tomu chybělo 7 minut a po druhé asi 10. Vidíme, naši hráči jsou sice padlí, ale musím říct, že pro mě jsou dnes vítězové. Když už jsme končili, tak jsem říkal, tak nějak jsme byli trochu pohromadě, ale nejbliž u mě byli 3 hráči.
byla obrovská škoda, že ve chvíli, kdy získal stříbro s tou 19, takže s tím týmem nešel dál. Nešel dál do 21. A teď už by možná byl na hraně nároďáku nebo už nároďáku. A dávalo by to totální logiku. Byla by tam zachovaná kontinuita. A tohle si myslím, že je jako obrovská škoda. Tam si myslím, že se propásla jako strašně velká šance opravdu ten nároďák dramaticky posunout. Myslím dramaticky v tom pozitivním slova smyslu dál. Místo toho tady prostě jsme se dívali na Bílkovou bezmoc. Jako je to, prostě tohle to mi přijde, jako lidi, kteří za tohle to byli zodpovědní, tak to mi přijde, ty prostě uškodili tomu fotbalu jako hrozně moc. Na konci roku 2011 se Jaroslav Hřebík vrátil do Sparty potřetí, tentokrát ve funkci generálního sportovního manažera. Letenský tým ale na jaře promrhal slibný náskok a obsadil druhé místo za Libercem. Hřebík ve Spartě zůstal jako sportovní ředitel. Teďko po třetí, když jsem byl ve Spartě, tak to byl doopravdy pech, protože věřím, že kdyby žil Lukáš Přibyl, tak jsme to zvládli. S ním jo, tam to bylo domluvený a Lukáš Přibyl nejenom, že byl znalý, ale byl silný v tom prostředí a bylo to vidět, jak zvládnul ten přechod, kdy končil Řepka a Blažek. On by zvládnul tu situaci a byl by to aspoň jeden člověk, který by za mnou stál. Myslím, že to prostředí je teď už na ten jeho přístup k fotbalu připravené daleko líp. Myslím si, že na to už i daleko líp připravená Sparta. Myslím si, že jsou na to daleko líp připravení hráči. Že není náhoda, že ve Spartě teď řada těch mladých hráčů vlastně prošla jeho rukama. A vím, že jakoby on je pro ně opravdu ikona. Pro některé až někdo jako druhý táta. A myslím si, že ti opravdu charakterově dobří fotbalisté, jako je Ladislav Krejčí nebo Pavel Kadeřábek, tak oni prostě mají s ním tu zkušenost, že vidí, že on jim radí opravdu jakoby z čistého srdce ty nejlepší věci, které pak fungují. A to si myslím, že oni dokáží ocenit. A i proto si myslím, že v té Spartě i v tom týmu je jiná atmosféra. A on je tam braný daleko víc, tak jak by braný měl být jako prostě totální expert na fotbal. Pozice sportovního ředitele nastavuje fotbalovou koncepci v celém klubu od přípravky po juniorku. Na Ačko ale nemá přímý vliv, tam zůstává odpovědnost a pravomoce hlavnímu trenérovi. Sparta v létě 2013 i 2014 klopítla v evropských pohárech se švédskými soupeři a část fanoušků za to opět vinila Hřebíka. To máme, vyhrál A ligu třeba o 10 bodů švédskou ligu. Když bude hrát švédský nároďák s naším nároďákem, tak v současné době spíš prohrém. Jak si můžeme myslet u nás v Čechách, že to máme slabý? Jo, jako, na jakom podkladě vznikne ten názor a nutí se lidem? Jo. Zase média. Jo. Když už hráči z Afriky, který byli nedisciplinovaní, neměli to v sobě, a vidíte, že hrajou a jsou disciplinovaní, a běhají a pracujou, chytají pak křeče. Dokonce i rumunský hráče, který jsme si mysleli, že vůbec nemůžou být disciplinovaný. A rumunský hráči jsou disciplinovaní, běhají správně sprintem, udělají třeba 40 sprintů za zápas. A náš hráč ve Spartě udělá třeba jenom 3 sprinty za zápas. Tak. Jak chceme porážet Malmo? To prostředí je do jisté míry konzervativní. Ať jak se týká fanoušků, ať se to týká fanoušků nebo hráčů. Jednak konzervativní a jednak neúplně vzdělané. Takže dochází k situacím, kdy mu ti fotbaloví Češi, prostě ta fotbalová veřejnost Česku vlastně úplně nerozumí. A ve chvíli, kdy mu nerozumí, tak
když někomu nerozumíte, tak máte tendenci říct, že to je blbost. Dál on bude vždycky lidi rozdělovat, ale že už má daleko víc zastánců. Já jsem pak měl takovou schůzku s Ultras, s Vítou Lavičkou, tak nějak jsme jim to vysvětlili, ty naše role. A ten vlastně takový ten jeden důležitý, ten šéf, odpovídá, já vás beru, ale stejně vás nemám rád. Jako to je průšvih, teď jsem ztratil myšlenku normálně. To je průšvih, Mirko. Tak já budu bytá. Ne, to je já strašný. Se omlouvám, že my dáváme dohromady ty peníze, ty jsou důležitý, Katka už na mě tlačí. A já jsem tam chtěla ukázat, teď jak jsem si to přehrabala, no, tak to nevědím, no. Pro vás jsou důležitý peníze, a pro mě jsou důležitý přátelé.